style. I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping closed. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're fainted, I've been too much on your plate. I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name. U nového vlogu. Dneska je, myslím, 20. března a my jsme teďka s Arťulí se před chvilkou vrátili domů. Byli jsme na vyšetření kyčlí, naštěstí má, to už vlastně po druhý, naštěstí má všechno beruška v pořádku. No a včera jsme byli na očkování a to naštěstí, sice jako hodně plakala, super, teďka odhodila dudlík, sice hodně plakala, ale zvládla to bez horečky, měla jako zvýšenou 37, ale neměla horečku. No a my jsme teda byli na těch kyčlích a pak jsme se šli podívat, když už jsme byli ve městě, jako v centru, tak jsme se šli podívat do HMK. Tak vám potom ukážu, co jsme koupili. Já jsem potřebovala malé koupit nějaký bodíčka a nějaký oblečení, protože dala jsem vlastně na radu všech, abych kupovala o jako víc čísel větší, aby to malé vydrželo díl, ale teď jsme v té fázi, kdy je všechno malý a všechno šíleně velký, takže jsme šli koupit něco, co jí prostě bude. No, takže jsem koupila pár bodíček a měli tam zase vlastně dobrou akci koupíte si tři a zaplatíte dva. Záležitosti vyberete. No a já jsem si ve městě dala croissant, to jste určitě viděli. Pokud máte někde, kde poblíž žijete William Thomas Bakery, tak určitě tam běžte, mají úplně šíleně výborně, ať už croissány nebo jejich kroláče, no všechno vlastně jejich pečivo je fakt hrozně moc dobrý. No a takže to jsem si dala croissant plněný mandlema a čokoládou, byl vynikající. No a ještě jsem si dala v coffee kafičko, to nesmí chybět samozřejmě. No a procházela jsem se po městě a jak vlastně nebydlíme přímo v centru, tak vždycky, když jdu do toho centra, tak mě vždycky děsí, jak je tam šíleně moc lidí. Já vůbec nejsem zvyklá na tolik lidí, nebo nemám to ráda. Mám radši prostě život na vesnici a takový klidnější život. A vždycky, když jdu do toho centra, tak mě to hrozně stresuje. Možná i tím, to je, že jsem introvert, takže nemám moc ráda celkově jako hodně lidí, jako ráda si popovídám a neřekla bych, že se nějak jako uzavírám, to zase ne, ale víc se cítím líp doma. No a takže to mě nebylo moc příjemný, ale tak vždycky, když to je jenom párkrát za čas, tak mě to nedělá problém. No a jinak vlastně před třema dnama jsme se vrátili z Rakouska, vybalování bylo úplně šílený, ještě doteď jsem neudělala všechny pračky, co bych potřebovala, takže se na to budu muset vrhnout a dneska má být vlog, který jsem ještě ani nesestříhala, takže budu muset taky jít sestříhat. No a jak jsme byli včera na tom očkování, tak Artemi sice to zvládlo dobře, ale nechtěla vlastně se nechat položit, anebo když už tak jenom v kočárku, takže jsme udělali to, že jsme vlastně kočárek dali semka nahoru. Vlastně máme dvoupatrový dům, takže na to druhý podlaží a vozili jsme to tady prostě v baráku
a bylo to skvělý, protože jedině v tom nebrečela. No, takže jsem si teďka zase dala ten kočár nahoru a je to fakt skvělý. Pokud máte možnost jezdit s kočárem, nebo jestli to vaše miminko vlastně zvládá dobře kočár, tak doporučuji ho mít i jako v bytě, no, prostě v baráku. Protože je to fakt skvělý, můžete houpat, jezdit, nemusíte tahat, nebolí mě z toho záda, takže to je fakt skvělý a dokonce v tom fakt aj dlouho spala. No a já zase tady prndám, no, půjdu muset jít teda stříhat, no a ještě mám v plánu dneska si zacvičit... já jsem dostala na narozeniny program od Péti, já teďka nevím, jak se to jmenuje, něco Be Fit, Be Happy, myslím. Tak jsem to dostala na narozeniny, což jsem hrozně ráda. A můj manžel, Abdu, řekl, že to bude cvičit se mnou. Takže včera jsme cvičili první video, to mělo, myslím, 27 minut. A dneska jsme si řekli, že budeme cvičit ruce. Vždycky vlastně je to 5 videí a za ten týden to máte zvládnout s tím, že tam je aj nějaká výzva. Co třeba nevím, nemáte jíst zpracovaný potraviny a tak. No, takže jsme teďka se do toho dostali a jsem hrozně šťastná, že můj manžel to cvičí se mnou taky, protože vždycky je lepší cvičit s někým, máte takovou větší motivaci, než když to táhnete sami. No, takže to ještě dneska budeme cvičit. A pak už asi půjdu spát, protože toho bude hodně. No. Tak my jdeme teďka s Arťulkou stříhat, dám si ho teda do kočárku a jdem na to. Zijo, co řekneš? Co nám řekneš, paní na strana? Co? No a včera, jak jsme byli vlastně na tom očkování, tak ještě jsme měli jako pravidelnou prohlídku v 3 měsících, no tak už má princezna 6 kilo, je to velký puclík a měří 60,5, myslím, centimetru, no takže je to naše velká holčička a je neskutečný, jak když prostě se narodila, tak měla 3 kilo a teď už má prostě o to víc, takže už je hrozně těžká, no, nebo hrozně těžká, je prostě těžká. Bolí mi z toho už záda, když utát, ale nebudu se stěžovat, protože je samozřejmě, že bude ještě těžší a těžší. Že jo, nezlob se. No, takže nevím, no. Jako nosítko ještě používáme, já myslím si, že to budeme používat, ale právě proto chci aj začít cvičit, že budu mít... Oli, prosím tě! Že budu mít víc síly na ní, abych ji zvládla prostě zvedat a tak a no, bude to lepší, když budu víc fit. No, slečna už se tady k zlobí, takže já přestanu povídat a jdeme makat. Že jo? Jdu vám ukázat ten haul. Prvně vám chci ukázat i věci, co jsem dostala na narozeniny. Takže první věc, nebo nebudu vám ukázat všechny, jenom tady dvě věci. Protože jsem dostala i poukazy. Arťulík! Takže na narozeniny jsem dostala tady tu prošívanou vestu z Pepka. Hrozně moc se mi líbila, takže jsem poprosila manžela, nebo takhle. Já jsem mu řekla, že se mi líbí a on mi potom dala na narozeniny. Takže fakt krásná taková béžová barva, teďka na jaro úplně skvělá. Potom od Abdových rodičů jsem si přála, jak jsem říkala, že budeme renovovat ten byt, tak novou konev na čaj. To vypadá takhle, je taková retro, já hrozně mám, nebo vintage, já mám hrozně ráda tady tenhle retro vintage styl. A ještě k tomu tady má vlastně měření teploty. Takže dokonalá pro novou kuchyň. Takže to bylo ty narozeniny, pak jsem dostala další věci, jako on měl třeba poukaz do Maximusu nebo poukaz na kosmetiku, ale to vám tady nebudu ukazovat. No a potom... Arťulí, ty nám tady tak povídáš. No a potom vlastně jsem byla v tom H&M-ku. Potom jsem byla v tom H&M-ku, takže jsem si koupila 3 věci pro sebe a pár věcí teda pro, nebo víc věcí pro Arťu. Tak jakož mám nahoře ty věci pro sebe, tak začnu tím.
co tak bude to takový, bude to velice estetický tady. Takže takovýhle světlunce modrý tričko, tílko. To úplně stejný jsem si koupila v béžové barvě. A je to takový ten žebrovaný materiál, takže velice příjemný. Myslím si, že teďka na jaro s tím, že já nevím, na sebe dám ještě svetr a vestu, úplně perfektní. No a potom já jsem hrozně chtěla takový ty a la pilates kalhoty nebo legíny s tím, že mají nohavice do zvonu. Tady mají takhle zvýšený pas, který mě vlastně stáhne břicho a potom mají teda do zvonu ty nohavice. A potom už mám teda věci jenom pro artmínku a těch je, si tady tak rozkládám, bude to velice zase hezký. No, kupovala jsem jí teda, to jsem teďka říkala, ty punčošky bez ponožek. Jsou takový krémový barvy, jedna je světlejší a druhá je tmavší a stály 239 korun. Musela jsem si vzít Arti, Artinku, s tebou tady, budeš poslouchat, protože jinak furt povídá a občas se zlobí, protože ona teďka vlastně se hrozně chce už otočit, jako má 3 měsíce, ale nevím, prostě furt se chce otáčet. Takže a nejde jí to samozřejmě, jak má tu těžkou hlavu a prostě ještě nemá na to ty proporce. No, takže ji furt nadává. No, že jo. No, ale teďka teda pokračujem v tom holu. Takhle přesně to dopadá. Vždycky něco dělám a do toho Arťa a pak je prostě to hrozně moc velký zmatek. No, takže vlastně pak jsme kupovali, nebo já jsem jí koupila takovýhle set vlastně tepláčků, jsou tam takový dinosauři a to bylo vlastně v setu s mikinkou. Tady taková mikinka a fakt je to takový hrozně hezký. My totiž s manželem říkáme Arti, že je Tyrannosaurus Rex, takže už má i jedno pyžamo s dinosaurama, takže tady tohle, když jsem viděla v růžové barvičce, to nesmí prostě Artince chybět. No a potom, jak jsem říkala, že tam vlastně mají teďka, když koupíte 3, tak to zaplatíte jenom za 2 kusy. Musí to tam být vlastně označený štítkem. Nechceš dudlík? No, takže to jsem kupovala tady takovýhle bodíčka. Vlastně zase takový žebrovaný materiál, ten mám hrozně ráda, jak už na sobě, tak nebo na Arti. Všechno je to takový neutrální barvy, tady tohle teda světle růžová, pak je trošičku tmavě růžová. No a potom vlastně úplně ty stejný, akorát pak jsem brala v béžové barvě, to taková spíš hnědá barva, potom v béžové. No a pak poslední taková jako krémová bílá s tím, že ten set stál 479. To stejný vlastně tady ten růžový stál taky 479. No a potom jsem ještě k tomu, jo, tam byl ještě asi jedno bodíčko. Ještě tady mám nějaký jedno bodíčko. No a potom vlastně jsem k tomu, aby to byly ty 3 věci, tak jsem k tomu kupovala takový legínky. Taky z žebrovaného materiálu a to byly béžový a takový růžový. A to stálo 309. No a to je všechno z našeho holu v H&M-ku. A já se jdu věnovat tady téhle povídající princezně. Co ty nám říkáš? Už jsi spokojená, že s tou máma mluví a nemluví na video? Ano. No, takže já to půjdu všechno vyprat, ať máme, ať má Arťa co nosit. No a půjdu stříhat, protože v 6 vytachází video a myslím si, že jsou 4 hodiny, takže doufám, že to stihnu. Jako už mám něco nastříhaný, ale ještě to nemám celý.
ještě musím doladit vlastně hudbu, to mě vždycky zabere nejvíc času. Schválně, jestli někdo stříhá nebo dělá videa na YouTube nebo celkově prostě na sociální sítě, tak mě dejte vědět, co je vaše nejsložitější část, protože mě osobně nejvíc dá zabrat prostě ta hudba. Celkově, aby to bylo jakože ladný přechod a vybrat tu hudbu s tím, aby tam prostě nebylo žádný copyright. No a tak. No, takže já jdu rychle stříhat, protože bez tak mě ještě tady paní Arťulinka bude potřebovat, takže to bude trvat díl. Tak já jdu na to. Dobré odpoledne. Dneska je 22. března a my jsme s Arťenkou zase na procházce. Dneska jsem úplně jako mimo moji nějakou procházkovou zónu. Našla jsem si nějakou novou trasu tady, takže používám radši mapy, protože bych se asi nejspíš ztratila bych si cestu. No a chtěla jsem vám říct, jak jsem vám včera vlastně říkala, ohledně toho programu Be Fit, Be Happy od Peti Elblový, tak vlastně už máme za sebou třetí cvičení, ani ne teda první týden, ale je to super. A jak to cvičí se mnou manžel Abdu, tak je to fakt skvělý. Je to hrozně vtipný ho vidět cvičit pilates, ale je to takový, že když máte nějakého parťáka, tak vám to jde o hodně líp, nebo já se na to třeba těším, že spolu strávíme ten čas a je to takový motivující. I když některé ty cviky ho prostě jako fakt nebaví a třeba je přeskočí, tak pořád to je jako, že v tom jedeme spolu. No, dneska je takový, jako není úplně škaredě, ale je zataženo, ale teplo, což je super. No a je pátek, to jsem asi neřekla, takže se těším, že už bude víkend. Zítra slavíme narozeniny Abdovýho taťky. Takže na to se těším. Budeme grilovat a byl to vlastně první grilovačka. Včera byl vlastně první, měl vlastně narozeniny včera a byl první jarní den. Takže to asi můžete i z videa teďka slyšet, že zpívají ptáčci. No a úplně miluju, jak můžete vidět tady ty kytičky rozkvětlý. Já ještě víc miluju takový ty růžový. Nevím, jak se jmenují. Vypadá to trošku, nebo nevypadá to, ale je to trošku jak sakura. Teďka mě řekla mapa, že jdu špatně. No ale potom se podívám. Schválně dejte vědět, jestli se vyznáte v mapách, protože já mám pocit, za prvé, úplně jiný level, i když jedu podle Waze, jakože podle v autě, podle navigace, tak to už vůbec ne, já nedokážu ani poznat, kolik je, když mi tam ukazuje za 500 metrů odbočte, tak já nevím, kolik je 500 metrů. No, ale tady ty mapy jsou jakž takž v pohodě, že mi to hnedka řekne, zatímco u toho auta je to, že jo, takový natrd, že musíte rovnou, anebo jet tam, kam jste se vydali. No, ale je tady to fakt nádherný. Nejradši bych si tady nějakou tu halousku utrhla. Schválně vám tady ukážu, ta je rozkvětlá nádherně. Nevím, jestli to je možná jabloň, si říkám. No, je to fakt hezký. A je tady úplně nádherný výhled. Dneska jsem si musela vzít kšeltovku, protože to, co mám pod tím, je fakt humus. Neumývala jsem si vlasy od Rakouska, jak jsme tam byli. Protože mi to fakt šíleně nebaví. Před vlastně celkově těhotenstvím, nebo v těhotenství jsem ještě byla zvyklá, ale teďka vlastně po porodu se mě šíleně začaly mastit vlasy. A já jsem na to nebyla jako vůbec, ale vůbec zvyklá. Vždycky jsem si měla vlasy. Někomu to možná bude připadat nechutný, jo, ale klidně třeba jenom jednou týdně, možná někdy aj jednou, já nevím, za 10 dnů, jo. Že fakt jsem to nepotřebovala a měla jsem ty vlasy vždycky hrozně hezký. No ale teďka prostě jsou 3 dny
a hnedka se mě mastí, takže to je úplně na prd. Ještě předtím, než jsem se vydala tady na tuhle procházku, tak jsem se stavila na benzínce pro kafičko. A mají hrozně hezký ty velikonoční kelímky. Mají tam zajíčky. Já jsem šílená na tady tyhle věci. A pak jsem tam ještě koupila krosán, ale to si asi. To si sním až doma. No a já asi budu muset jít fakt na ty mapy a najít to, protože se bojím, že se budu muset vracet. Už teďka mi to píše asi hodinu domů. No, doufám, že se někde nestratím. Ne, já si myslím, že to trefím, protože si myslím, že když půjdu rovně, tak nic neudělám. No, tak já se jdu podívat. Tak nakonec mě to ukázalo, že jdu asi dobře, když půjdu takhle rovně. A je hrozně trapný, tady jezdí kola a já si tady povídám do mobilu a musím si o mě myslet, že jsem úplný retard. Teďka v tom Rakousku, tak když jsem mluvila, jako nemluvila jsem tam hodně, to bude nejspíš takový jako jenom video, no spíš se záběrama než s povídáním. Ale když prostě je člověk v zahraničí, tak mám pocit, že se tolik nestydí, protože mu ostatní nerozumí, že jo? Zatímco tady, jako prostě Česko, mám pocit, že všichni soudí, ale jako může se mýlit, může jim to být samozřejmě jedno, že jo? My si to vidíte, ale tady se prostě na ulici, já to zkusím přiblížit. Je tady houf prostě ptáku. A celkově tady taky okrouží. Asi sbírají myšky. Ještě jsem vám chtěla říct, že jsem dneska, no ono to má být to jídlo jako spíš na snídaní, ale dělala jsem si na oběd turecká vejce. A teda můžu vám říct, je to moje poprvé, ale můžu vám říct, že jako fakt výborný. Dává se tam vlastně jogurt, který se smíchá s česnekem, se solí. A potom se udělá takový jako infuzovaný olej s tím, že se rozehřeje na pánvi olivový olej, máslo a dá se tam sůl. Potom dala jsem tam lžičku papriky sladké a lžíci medu a osolí se to. No a potom se udělá vlastně poširovaný vajíčko, to se dělá v takovým tom víru. To se dá na ten jogurt, zakape se to tím olejem. Nahoru se ještě má dát kopr, ten se neměl, tak jsem tam dala bazalku a rajčata a teda výborný, fakt to zkuste. Když tak to někdy tady ve videu udělám a dám vám recept, protože to bylo fakt výborný. No a jedna paní se mě v komentářích ptala, že mám takový zajímavý příjmení na Sri, tak jsem mi právě odpovídala, že můj manžel je napůl ze Sýrie, tak bych vám chtěla nějaký ty recepty jako syrský přiblížit, tak se určitě můžete těšit někde vám možná zítra, jak bude vlastně ta oslava Abdovýho tatínka, protože on pochází z Sýrie, tak bych vám mohla natočit to takový pečivo s Balkánem a s mozzarellou. No, jmenuje se to fatajer a je tam nahoře černucha, což je myslím řecký kmín. Tak vám to natočím. Celkově vlastně ta syrská kuchyně je hrozně zdravá, ale výborná. Hodně se ty potraviny dělají třeba s lilkem, s cuketou. Hodně se tam dává právě zelenina. A jako já, když jsem se poznala s mým manželem, tak jsem se do té kuchyně celkově arabské zamilovala. Tak mám v plánu určitě mám tady udělat nějaké recepty. Tak mě například dejte do komentáře, jestli by vás to zajímalo. No a celkově mě můžete dát do komentáří vidět, co by se vám za videa líbilo, protože já miluju se dívat na vlogy, proto je taky natáčím, ale rozhodně bych chtěla udělat i nějaký jiný, třeba povídací, nebo mám hodně ráda jako fashion a celkově jako vaření. Já už jsem teďka tady v lese a tak doufám, že jdu správně, protože jsem tady sama a celkem se bojím.
Ne, mám mobil, je tady signál, takže je to dobrý. No ale asi jak to jezdí na koních, tak je tady fakt na prd cesta. Ale naštěstí, jak máme obrovský kola na kočáru, tak to zvládá dobře. Tak ticho. A ty ptáčci, to je neskutečný. To je úplně pohlazení na duši. Když nikdo není, tak bych vám mohla udělat outfitček. No, takže nahoře mám od... Jsem se takhle, jestli někdo jede. Nahoře mám New Balance kšiltovku, potom tričko, mám rezervet, bundičku od Bershky, ale tu už mám asi takových 6 let. Ale když tak vám dám do popisku nějakou podobnou. No a rifle mám, myslím, z minulého roku ze slev z rezervet, ale jsou to takový ty mám džíny, ale do zvonu. No a boty mám Nike, ale teďka nevím, jak se jmenou, to vám už tak taky dám do popisku. A taky mě dejte vědět do komentářů, když už jsme tady u toho, tak jestli chcete takhle natáčet i outfity. A tak. A ještě můžu říct, na ušnice, ty jsem teďka dostala na narozeniny a ty jsou z Bijou Bridget, myslím. No, jo, a ještě jsem vám chtěla říct, jak jsem si kupovala tu řasenku Panorama, tak on je šílený hype okolo toho, ale teda já musím přiznat, že mě teda vůbec nevyhovuje, ale teda jako já nevím, jestli to je tím, že prostě teďka ty řasy po těch umělých řasách mám takový vypadaný, ale prostě já nevím, jestli to vidíte, čeho spadlo, ale nevím, mám radši od Dermacol, myslím, taková žlutá Vampire se jmenuje, nebo něco takového, a ta je teda o hodně lepší. No ale tak uvidím potom, až mě povyrostou, že si třeba budu spokojenější. Tak dobrý, už jsem se dostala na cestu, kterou už znám, takže už je to dobrý, zvládla jsem to. Aha. Zvládla jsem ovládat mapy, takže to, že se říká, že neumím scházet s mapama, tak není pravda. Spadlo mě kafičko. Prosím, to se může stát asi jenom mě tady tohle. Šli jsme přes takovou hroznou cestu a kolečka. A já jsme dopadli úplně šíleně.